Rockový festival Rock Therapy se letos konal v Orlové již po 13. a i přes očekávanou nepřízeň počasí se rockoví fanoušci nenechali odradit a dorazili do areálu letního kina, aby si užili skvělý hudební zážitek. Zdravím všechny Orlováky z letošního ročníku Rock Therapy, který je 13. a který poprvé za svou éru není charitativní, ale je to klasicky rockový festiák. Připravili jsme si program 7 kapel, když bych měl vyjmenovat kapela Metal Factory, která právě dohrála. Super kapela, výjimečná v tom, že má dvě zpěvačky, což bylo fajn. Za chvíličku nastoupí kapela 100 na 100, je to kapela z Frýdku, taková rozmanitá hudba. Taky jsou hodně dobří, následně přijde jablunkovský Witch Hammer, což je taková stálice, takže to bude úplně v pohodě. Následně kapela Gatecrasher, potom vystoupí orlovský Ahart, potom tady máme Crayson Memorial a celý program zakončí kapela Motorband, která vlastně teď 3 měsíce má ve svých řadách zcela nového zpěváka Petra Kuthejla, kterého spousta z vás zná z muzikálu a hlavně ze Superstar, takže pevně věřím, že si to všichni tady užijou. Pro mladší generaci byli připraveni Klauni z Balonkova a teenagery mohl zaujmout parkourový workshop. Poprvé letos máme parkour zónu, kde v podstatě budou moci návštěvníci zaprvé vidět, jak se na asfaltu a na trávě skačí salta dopředu, dozadu přes různé překážky, za druhé si to budou moci sami vyzkoušet v nějaké limitované verzi a samozřejmě všechny děti, které tady budou, tak si to určitě užijí, protože budou přesně skákat, budou přesně metat kozelce a prostě bude to fajn. Vystřídala je brněnská formace Gatecrasher v čele s Ondřejem Novákem. Bylo to skvělé, jak jsem říkal i během vystoupení, my jsme tady přímo v Orlové, myslím, že po třetí nebo po čtvrtý a přijde mi, že rok od roku je to lepší, takže já budu hrozně rád, že se sem zase vrátíme. Domácí orlovská kapela Ahart se zpěvákem Honzou Bernátkem se postarala o to, aby atmosféra zůstala skvělá i v nepříznivém počasí. Bylo to úžasné, na to, že nevyšlo počasí, ale myslím, že to bylo snad podruhé, co se to jako takhle žvejklo, ale jinak to bývá jako superové tady celkově, takže jo, užili jsme si to, paráda, super. Crayson Memorial vznikl na základě 25 let starého alba Andělé na útěku. Závěr festivalu patřil skupině Motorband, která je původní doprovodnou kapelou Kamila Střihavky. Příští víkend 11. srpna jsme v Liberci, slavnosti Sijanského piva na náměstí. Pak nás čeká teda velká akce a to je Rock Ovsacká, kde budeme natáčet i live, jako koncert celý náš vlastně, na dvě profesionální kamery, takže když se to dobře povede natočit, tak jsou možná vyjde jakoby živý, jakoby prostě koncert Motorbandu. No. Jejich zpěvák Petr Kuthajl, účastník pěvecké soutěže Hlas Československa, poprvé zaspíval s kapelou nový single Bůh jsi ty, což bylo pro fanoušky velkým překvapením. Program je letos skvělý, ale já si myslím, že ostatně jako každý rok, co jsem tak jako slyšel, protože já jsem tady letos poprvé, že? Bohužel. Ale příští rok jsem tady jako na koni. Co na to říkám, je to super tady. Škoda počasí, že nevyšlo, ale super. Věrní fanoušci si užili skvělé koncerty i za deště a nezapomněli na atmosféru a radost z kvalitní hudby. Samozřejmě jsme vděční všem sponzorům za to, že letošní ročník mohl být, protože doba je taková, že celá řada festivalů zanikla, zrušila se. Takže já bych rád poděkoval Domu kultury města Orlové, hlavně děvčatům, které se vším pomáhají. Chtěl bych poděkovat městu Orlova, což je jeden z hlavních partnerů. Chtěl bych poděkovat nadaci OKD, chtěl bych poděkovat rádiu Čas Rock jako hlavnímu mediálnímu partnerovi. Chtěl bych poděkovat firmě Fuso Energo, Moravagim. Ty partnery všechny najdete na našich stránkách, my si jich vážíme, ať dali takovou částku nebo takovou částku, že nás podporují. A hlavně bychom chtěli v příštím roce opět navázat na to, aby Rock Therapy se stal charitativním festivalem, což je vždycky o těch partnerech a sponzorech, takže uděláme pro to maximum a pevně věřím, že Rock Therapy v roce 2024 bude opět charitativní a že opět pomůžeme nějakým našim spoluobčanům, kteří to potřebují. Příští ročník již nyní vzbuzuje nadšení a očekávání, jaké skvělé kapely a zážitky nám organizátoři připraví.